Dámy a pánové, milí přátelé, spoluobčané, naše mnohaleté úsilí o to, aby zmizely poslední stopy železné opony v Evropě a aby bylo překonáno bipolární rozdělení světa, zaznamenalo významný úspěch našich přijetí do Evropské unie a přijetí dalších východoevropských zemí. Já myslím, že všichni můžeme být šťastní a vzájemně si blahopřát, že to bylo naše pokolení, které mělo to štěstí se dožít této významné historické chvíle. A dovolte mi jednu poznámku. Čas od času slýcháme, že naše členství v Evropské unii a že Evropská unie sama jako taková ohrožuje naši identitu. Není to pravda. Naši identitu ohrožujeme výhradně a jen my sami. Ohrožujeme ji tím, že mluvíme stále horší češtinou. Ohrožujeme tím, jak se necitlivě a neúctivě chováme ke krajině, k zemi, v níž žijeme. Ohrožujeme ji tím, jaké ošklivé domy občas stavíme, jak zacházíme s osídlením tradičním. Ohrožujeme ji tím, jak málo peněz z naší společné kasy dáváme ve prospěch kultury, tohoto hlavního zrcadla naší identity. To všechno nedělá Evropská unie, to všechno děláme my a my se musíme vzpamatovat a my máme nyní velikou šanci. Bojovat za určité hodnoty, bojovat za smysluplnější budoucnost této civilizace v rámci většího společenství jako rovnoprávní partneři ostatních evropských demokratických států. Domnívám se, že to je skutečně důvod k radosti a přeji vám veselé pokračování tohoto odpoledne. Děkuji.